Na oslavu 40. výročí od historického úspěchu pozval Milan Šimák kamarády, přátele a hlavně ty, kteří mu k němu pomohli. Moje snacha. Je to piškotů proložený krémama, potažený fondánem a všechno vymodelovala ona sama. Co bylo nejsložitější, já nevím, no protože ten dort se rozjíždí, jak je namazaný krémama, tak má tendenci se rozjíždět, jo. Takže měla okolo toho nervy strašný. My tady máme tu káru, to je vlastně mistrovská kára. Ano. Jenže já už jsem tenkrát nezávodil, v těch letech jsem už já nezávodil, nejezdil motokáry a začal jsem vlastně s Vaškem Límem dělat Formule Easter. Když Milan vyhrál toho mistra Evropy, tak jsem u toho už nebyl v podstatě, to už jsem byl zase v jiné kategorii teda toho motorismu. No. Jak jste se dozvěděl o tom, že Milan se stal mistrem Evropy? No, to jsem se dověděl tenkrát úplně náhodou nějak, nevím teďka vůbec, někdo jestli mi to řekl na závodech, na těch autech, nebo to už si ani nepamatuju, protože to fakt nevím přesně, to bych kecal, to nevím. A co to pro vás znamenalo, jak jste bral tuhle... No byl to velký úspěch, to samozřejmě, to první mistr Evropy tenkrát, jako v postsovětské zemi, že jo, to bylo krásný. No. Změnilo to Milana nějak? Ten zisk? Vůbec, absolutně vůbec teda. Vůbec. Jaké vlastnosti si na něm nejvíc ceníte? Že je upřímný a přímý. Někdy to bolí, ale je to tak. Lekovaný. Ano. 16,720 horka, teď to má 110 kilo. Nebyl by to Milan Šimák, aby nepracoval i na oslavě. Lišákovi si to ukazoval? Ten říkal, to víš, to bych strachoval, kdyby to bylo tak dělat. Já jsem je vykoval, vyhruboval, vysoustrožil, vrátil těle. Nevyšposlovaný. Co pro vás znamená tahle ta dnešní oslava? No je to veliký setkání hlavně s kamarádama, který jsme se neviděli léta, desítky let s některýma a je to výborný to je, no. Jako dárek jsme mu připravili teda basu piva každý a půl litr nějaký stylovej plzeňský a dort jsme mu teda dali jako ještě za naše rodiny jako s Frantou Hofmanem, s kterým se taky kamarádíme, to je vlastně to samé jako ten Milan. To je hlavně hodně zdraví ještě. A do další, hele, do dalšího nějakého mistrovského titulu. Žádný sportovní úspěchy, za pár let budeme rádi, když se došouráme bezpoletně večer. Samozřejmě je to obrovský úspěch, nějak to člověk už tehdy nějak ani moc nevnímal, ale hrozně nám to pomohlo, protože nám to díky Milanovu úspěchu pomohlo a otevřelo nám to dveře na západ. A od té doby jsme mohli začít jezdit, závodit s tou konkurencí západní, s kterou jsme neměli až takovou možnost se setkávat. Takže pro nás to byla obrovská pomoc jako pro motokárový sport jako takový. To, co dokázal z garáže svýho baráku, až kde ta firma je dneska, tak to nemá vůbec obdoby. Toho nikdo tady nedosáhl. Co pro tebe, Zdenku, znamená tohle dnešní setkání? Podívej se, hrozně moc, protože to, co on připravil tady a s kolika lidma se chtěl sejít, to nemá obdoby. Takže parádní společnost. Ano, všech rodinných, známých, těch lidí, kteří mu pomáhali,
a na ty on na všechny nezapomněl. Motokárový šampion zvládl po 40 letech rituály na stupních vítězů bravurně. A mě nespadni, já jsem slušný. To je lepší. Tak. Ale co s tím nechci mám dělat? Bude... Toho Bohdá nebude, aby český král zbyl utekl. Ači mi to jistí to nikoho. Dej, ty... Tak já to podržím ještě. Dobrý, no, je to dobře. Tak jenom trošku. Stačí. Tak, na zdraví všem. Na zdraví. A taky na zdraví těch, kteří tu už s náma na zdraví. Nemůžou být. Tak. Na zdraví. Na zdraví. Jo. Já piju Sparty nic. Jo. Ale my ještě mezi sebou. Jo, my taky. Čau, čau. Zdraví, Milane. Čau, Milane. Milane, ty se poleješ, už to nejví. Chtěl bych poděkovat za to, co pro mě každý udělal, protože sám bych byl nic nedokázal. A hlavně bych chtěl poděkovat ještě své rodině, že to se mnou vydrželi až do dneška. Je to někdy složitý. Ale kompromis se vždycky nějaký najde. Na setkání přijel i Adam Kout, který historický úspěch Milana Šimáka zopakoval po dlouhých 35 letech. Vzpomenete na první setkání s Milanem Šimákem? Já jsem byl ještě hodně malej, mi bylo asi 7 let, takže si to úplně nepamatuju. Ale vždycky jsem k tomu zlížel jako velmi úspěšnému závodníkovi a byl pro mě takovým vzorem. Jakou zásadu vám vštěpoval jako jezdci? On mi vždycky říkal, že jsem moc hodný na ty soupeře, že bych se měl trošku víc drát dopředu a být tvrdší, tak jsem se snažil vždycky těm radám naslouchat. Jaké byly pocity, když jste vlastně napodobil Milana Šimáka s titulem evropského šampiona? Pocity byly fantastické, protože bylo to obrovský úspěch pro nás a bylo to ještě znásilnění tím, že vlastně se to povedlo s jeho podvozkem a s károu, kterou připravoval, takže byla to obrovská radost. Jak si užíváte tohle setkání? Moc, já jsem se sem těšil, protože vidím tady spoustu známých tváří a jsem rád, že to tady s Milanem můžu oslavit. Co byste mu popřál? Hlavně pevné zdraví a aby byl šťastný. A doufám, že ještě přijdou nějaký společný úspěchy. Děkuji. No krásně. A černý kafe, vůbec borda, a v New Yorku čaj. Černý kafe, vůbec borda, a v New Yorku čaj. Po celém světě konduktéři jináč nesnídej. Na fotky Tonda má albumy, víš? On má albumy nějaký. 68. No, bože, jako bratr závodil, no. Víš, takhle jsem s tomu vlastně přišel. Je to přišel všechno popsané, že tam je... Kolín, ty vám se na té dlaždičkách. Na dlaždičkách na náměstí, to a pak bylo... se jezdilo na sídlišti. Tam, no. Třetí se tam tenkrát byl. A tam jsme tenkrát Jindrovi Lachmanovi dali tu reklamu na ten, víš, na tu věž, na ten vodojem. No, to si pamatuju, to si pamatuju moc dobře. Pane Hofmane, jak jste si užil dnešní setkání? Já krásně. Co to znamená krásně? Krásně je pro mě výborný. Tak to je super. S kým jste se tady potkali? Se na co jste vzpomínali? No, ani si to už ne, já už jsem tak starý, že si to nemůžu zapamatovat. Ježi, no super, setkali jsme se tady po kolika letech. Některý kuci vůbec jsme se mezi sebou neviděli kolik let, ale s Milanem jsme se viděli na závodech na mistrovských před nějakými 4 lety naposled v České Lípě a v
Chebu a jo, prostě kde se písku a kde se tu všade jeli ty mistrovské závody, tak tam jsme se s Milanem potkávali, protože tam jezdili jeho koně, že jo, jeho káry a tak. Takže tam jedině jsme se potkávali, jinak s těma klukama už ne, to jsme se potkali tady. To už je taky všechno včera, co jsme jezdili. Já, ty vole, tam jsem vyhrál velmi, nevím v kterém roce teda. Je to tam. Jo, a ty nevíš. Já nevím, myslím možná. Kde jsi tam jel, no? Já tam, právě myslím, že to bylo až po té, když jsem se rozbil hubu až potom, člověče, až potom 74. nějak. Ale to musíš vědět, ty, no. To já už si nepamatuji. Ale mně se to samotnému dohledávalo blbě rok 90. No, tadyhle jsem. No, to je Strahov. Co byste popřál Milanu Šimákovi? No, Milanu Šimákovi popřál hlavně hodně zdraví. To je jako jediné, co bych mu mohl popřát, protože v podstatě všechno si splnil, všechno má, ale to zdraví teda, to potřebujeme všichni.